Milí Břeclaváci, děkuju vám všem, že pomáháte v těchto těžkých časech. Chtěl jsem vám říct něco o tom, proč je důležité nosit roušku. Myslím ale, že vám to líp vysvětlí strýc Libor ze Staré Břeclavy. Tož už to tak na tém světě bývá, nemůže být furt jenom dobře. Befelem jsme dostali nařízené, že máme čuča doma, aby jsme tej zubatej, co tam včil běhá po venku, nedali šancu. Tam po rinku sa procházajú vojáci jak za císaža pána, no a co? Co máme dělat? Podívajte sa. Když už sa teda, nedaj Bože, budete cúrat po venku, půjdete třeba do toho obchodu, to si prosím vás dajte přečuňu aspoň nějakou hadru. Aby vy ste neprskali po druzích, druzí aby neprskali po vás a toho sa tá zubatá najvíc bojí, rozumíte? No a když tu hadru budete mě trošku zasoplenou, tož ju očváchajte ve vodě, však ona vám do rána uschne. Prosím vás, seďte doma na řítí, otevřite si sedmičku, zakrojte si bůčku, můžete třeba drát peří, no anebo si nějakou tu hadérku na tu čuňu můžete udělat. Pokud aspoň toto neuděláme. Tož po Velikonocách bude normálně ve Vinohradě leberáš po břuch. No a nic ty nenaděláme, protože furt budeme muset sedět doma na řiti. Tož prosím vás pěkně, pojďte sa chvílku šecí chovat jak ludé. Vítaj.